Ahoj lidi, ahoj všichni ostatní. Já jsem Dvorda a vítám vás u dalšího videa ze hry Farming Simulator 22 z mapy Medvědín. Tuto epizodu startujeme přesně tam, kde jsme minulou skončili, to znamená, kupujeme si tady močůvku, abychom mohli vyrobit co nejvíc hnojiva a prodat ho a posunout trošilinku farmu kupředu. Upřímně, kdybych si to hrál sám pro sebe, tak tohle to neudělám. Nechci ty peníze získávat tímto způsobem pořád. Dělám to jenom proto, ale říkám, aby jsme se hýbli kupředu. Tak, co tady máme dál? Tady máme dál zásek, dobře, takže to stopneme a pustíme. Naše nová pečka v jedné z předchozích epizod jsem ji kupoval stejně jako tady Zetora. Tak, tohle je tuším poslední zakázka, která tady momentálně je. Zkusíme, jestli se něco neobjevilo. Pravděpodobně se objeví v okamžiku, kdy dokončíme pletí. Tak, zásobník je plný, jasně, tady na vlastním poli na pozemku 50 sklízí, nebo teda jsme posíkli trávu, usušili, obrátili, zřádkovali a teď to sbíráme a budeme mít cenu a tím pádem krmení pro ovce. Tak tady máme pohnojíno, tak opravdu mám se podívat. Tohle je náš pozemek nebo naše pole, který jsme koupili, když jsme tady pořizovali kvůli ovcím tadyhle ten pozemek, jo, tak nám tadyhle spadla do klína i ta 1,40, koukám, tadyhle to má červený rožík, takže si jedeme do červeného rožíku. To už by asi mohlo být dobrý. Tak, vypadneme z pole, takhle to postavíme takhle na tu cestu. A tam mi to hlásilo, že někdo dokončil. Jasně, takže statek, nafta, prosím. Musíme to ošplejchnout. Tak, zakázku tím pádem pozbíráme. A zkusíme chvíli počkat, ona by se tam možná mohla objevit, že bychom to měli hnojit tu 33. Tak, jasně. Minuta. Minuta, to je dobrý čas na to, lidičky, abych vám všem strašlivě moc poděkoval za stále rostoucí přízeň a podporu, které se dostává z vaší strany mému kanálu. Mám tím na mysli to, že se díváte na má videa, že na ta videa reagujete svými lajky, dislajky, komentáři, že ta videa sdílíte, aby se na ně mohli podívat i vaši přátelé a že se přihlašujete k odběru mého kanálu. Upřímně nejvíc mi pomáhá právě to přihlašování se k odběru a sdílení mých videí, ale radost mám z jakékoliv vaší reakce a tím pádem i podpory. Takže ještě jednou, lidičky, díky střemhlav, vám ostatním také děkuji. Ne, hoši, opatrně. Jú. Dobře. Tak, tady pojedem. Tady jsme dovezli první, takže tam nahustíme ještě dvě. Jo, a už zase vyrábíme, pecka. To je druhá fůra.
Jo, je tam. Takže jedeme hnojit pole 33. Já jsem to rovnou přijmul, jo. Tak jo. Kde? Ne, to musím se přepnout sem. Tak. Pole 33. Jestli pak jsme už pole 33 hnojili. Pecka, hnojili. Vymazat, nahrát, aktivovat na prvním bodě a jede se to ze 32, ale. Tak jeď. Já doufám, že jsem si nevypučil položky, to bych řval. Strašně. Ne, dobrý je to. Dobrý je to. Hele, zkus to jet rovnou, no. Jenom kdyby to nevyšlo, tak pojedem si doplnit, jo? Tak, to je druhá várka. Jedem domů. Dobře. Jo. Já jenom teďka jsem koukal 9:41, to znamená ještě před vámi nebo za během této epizody by nám tam měly naskočit další peníze z prodeje hnojiva. A já jenom doufám, že se John Deere s tou plečkou na zádech nevypraví teďka nahoru, že tam způsobně čeká. Jo? Čekám. Tak, tady bychom se... Ne. Stihnul jsem to. Jo. A pojedeme se doplňovat. Je tam... Kolik tam máme využití? Ale nemuseli bychom, to možná dáme na jeden zátah. Dobře. Minuta 40 a tady teďka najíždíme do pole akorát. Tak, šup tam. A nemusíš tak opatrně, já jsem se díval, jestli tam je rigol nebo ne. Není. Otřes. Jo, my ještě jedeme řádky, nebo už jedeme? Jedeme v souvratě už, jasně, pecka. Tak teďka nevím, jestli je to druhý nebo třetí vozík, to je jedno. Prostě bude krmivo nějaký. Který bych jim tam mohl potom hodit, samozřejmě. A mohl bych jim ho tam hodit... Ovec, ovec, ovec. No já jsem doufal, že John Deera tadyhle teďka zapřahnu za dobytčák a pojedeme koupit nějaký čuníky. To bychom mohli. Jo. Jasně, pošplechneme to.
Jo, vlastně jo, já jsem prodal tu malou plečku, takže tady máme teďka takhle místečko. Péckuj, jejda. Odložíme závaží. Přehodíme kola, protože tam mám pocit, že mám taky úzký. Opravit, no dobře, tak opravit taky. Jasně, zadní dvojitá, dvojitá standardní. Tak. A jeden pro ten dobytčák a jedem nakupovat čuníky. Máme jich tam 120. Okamžik. Jo, 120, takže když jich tam teďka 3 dáme ještě 40. Hele, ne, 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 takhle. Tak, obchod se zvířaty. Jeden prosím, jo? Tak, tadyhle vezem. Druhou. Jo, to by měla být druhá várka močůvky. Takže si jedeme ještě pro jednu, aspoň myslím. Tak šup, za chvíli je tady ten borec se senem a budeš tady překážet. Jo, jedeme ještě pro jednu, dobře jsem to sčítnul. Siláž tam máme, sláma nám skoro dochází. To je strašný, ta kapacita miliarda litrů. Jo, miliarda, no. To je neuvěřitelný. Mléko, jasně, močůvka, vemí čertosi, vemem, příště sláma tam je. Jo, jeden pro čůníky, jeden pro močůvku, jeden pro seno, hnojíme. A budeme končit. Pecka. Jo, sice to chvilku trvalo, ale
Mapa už teďka začíná dávat smysl. Tak, dobrý. A nebo víš co? Jeď se prostě zaparkovat. V případě, že to máme splněno, jo. Pozbíráme. Hele, 27. Budem kupovat čuníky, nebudu teďka vracet nic. Čuníky budem kupovat za 100 vteřin. Jo, tam se budeme zase motat, co? Ve dvou, no jasně. Kde je ten třetí? Hele, to jsem zvědavý, tohle, jak tohle dopadne. Tak, 10 minut nám zbývá do prodeje hnojiva. Já svlažím hrdlo při této vhodné příležitosti. No, ono, možná, když bych byl rychlej, tak by se to dalo stihnout. Ale schválně počkáme, jo. To vyjde. No fakt, že jo. Jo, už to tam hrne. Dobře, jdeme nakupovat. Nechci holštínský, chci tohle. Chci to vybrat a chci jich 10. Ono se jich tam vejde 13, ale mně se to bude lepší počítat. Za 2000, no koupit. Tak. A teď si musím zobrazit tohle a chci to odvést. Statek vepřín. Vepřín. Jedem. Jo, a tenhle už valí. Pecka. Což mě napadá, že pro nového Zetora taky bude muset najít parkovací místo, no. Tak na poli nemáme už nic, kromě tady toho borce. Tohle to pak teda musím povápnit, pohnojit, zválcovat. Ale to si udělám mimo epizody. Tady budeme mít hotovo. Prasata koupíme, toto když tak stříhnem. Když upřímně myslím si, že jste mě už viděli, jak kupuju prasata,
A tady udělám ještě pár koleček. Jasně. Teda pár koleček, teďka to musím včas típnout. A počkat, až se spotřebují ty materiály, co jsou v té modré záležitosti tam nahoře. Tady nám zbývá 6 minut, což je blábol, protože se ještě několikrát stavíme tady na statku. Tuším, že dvakrát nebo třikrát ještě. No, ono je to přece jenom trošku velký. Tak, tady jsme dorazili, tady vezem čuníky a teďka bude tady velké odlapení. A velké parkování. Já jenom doufám, že mi nepřijedou teďka ty čůníci a nezablokujou. No a vlastně oni budou projíždět. Čůníci budou jenom projíždět. Takže i kdyby se potkali, tak to bude úplně v pohodě. Ale pana Beka, jo. Tak, Luka. No, čůníci dorazili. Ale ty by se měli vyhnout. Nebo ne, jo, měli. Tohle to zastavíme, ale no tak, že se tam nevejdeš. Nevejde. Tak jo no. Já jsem zrovna tady s tou trasou, s tou zelenou řádil docela. Ale tak to zkusíme takhle opatrně. Takhle poštelovat. Ono to nechce moc, jste to viděli, že to bylo opravdu jenom tak. Hele, a tohle trošku povodtahneme. A tohle srovnáme. Tak. Pecka, jak jsme na tom? Nechci krmnou směsnou dávku. Chci tady vidět. Močůvku. Hele, počkej. 19. Jo, jeden pro močůvku. Takže jeden pro močůvku. Tam se ještě jedna vejde. Pak si jedu pro další mrvu. Jo, já potřebuju prostě nabouchat nějaký prachy a nechce se mi to načítávat. Nechce se mi čítovat si prachy, takhle to řeknu. Tak, tadyhle jsme si parkli. Jo, hele, pecka. Stojí vepřín. Vybrat, přesunout do chovu, ano, OK. A kámo, tedy prosím... Obchod se zvířaty, jeden. Já myslím, že když koupíme od každého 10, tak to bude tak akorát, ne? To jich tam bude 160. Já myslím, že si to můžeme dovolit, zkusíme vzít od každého 20. Jo, to ale... Počkej, tak jak jsme na tom. Tady jedem. Tady čekáme, ne, tady vysypáváme. A natáčíme 25 minut.
je 59, za minutu nám tam naskočí peníze za prodej hnojiva. Víš, já bych nerad natáčel další epizodu teďka květnovou, to už by bylo asi cu moc. Jedně kdyby se stalo něco naprosto úžasného. Nové zakázky se nestanou. Jo, tak tam máme 51 tisíc, takže můžeme zase něco. Takhle povracet, ještě 25 potřebujeme vrátit. Je to tak, jo? Ne, 45. Dobře. Lidičky, já to teďka teda opravdu stříhnu a přihlásím se o něco později. Takže zatím. Tak, začali jsme válcovat louku. Tady se nám jede Proxima zaparkovat. Vezeme první černý čuníky. A jo, byli jsme nakupovat jednu várku mrvy dalšího. Tak, hnojivo by se mělo prodávat za minutku zhruba. Tak, tady to můžeme nechat, tady to bude 23 minut jezdit. To už si dodělám za kamerou, ta louka je povápněná, pohnojená. No, je, to zase bude úrody. Ani nevím, kolik z toho bylo. Nevím. Jo, vyložíme. Já jsem se nakonec rozhodl, lidi, že koupím po 30 od každého. Takže budeme mít nových 90 čuníků a od každého plemene 3. Jo, selátka. Takže tam bude nějakých bratrů 210. O, 95 tisíc nám přibylo, pecka. Teda nepřibylo tam. Tam bylo nějakých 17, no, takže já nevím, 70 tisíc přibylo asi. Dobře, takže můžeme platit. A ještě nám 35 zbyde. Výborně. Jo, ten dorazí za chvíli. Potřebujeme 4000 ještě na čuníky. Takže jo, vysypem tam černoušky tadyhle. Berkshireské. Přesunou do chovu. A jo, to musím ale si takhle rozšvícit. A potřebujem teda ještě dvakrát. Jo, 190, 270, takže nám jich tam bude chybět 60, to dáme v červnu zase. Já to nechci zbytečně hrotit takhle, takže co tu máme, tady vysypeme mrvu, možná ještě počkat, já tam takhle skočím se podívat. Mrvy tam teďka bude, jo, takže skočím pro dvě močůvky, možná, nevím, nebo to možná už nechám, nevím, opravdu nevím tohle, každopádně další mrvu už kupovat nebudu, jo, ale to už si dodělám tohleto za kamerou, takže jak jsme na tom,
Tak to jeden vysypat. No a já myslím, že můžeme tuto epizodu a tím pádem i květen v Medvědíně ukončit. Ten květen je podmíněný, pokud se nestane něco zajímavého. Díky moc, lidičky, že jste se na tohleto video dívali. Pokud se vám jenom trochu líbilo, tak mu prosím, prosím dejte like. Je to jako palec nahoru. Pokud ještě nejste přihlášeni k odběru mého kanálu, chcete mi hodně pomoct a udělat obrovskou mega radost, tak se prosím přihlaste. No a mějte se zatím krásně, pište třeba básně nebo tak něco a já se na vás budu těšit u další epizody z této nebo z nějaké jiné mé série. Opět nashledanou. Ahoj.